Gadži zhruba po 10 měsících opět na ligovém trávníku, opět vítězství, tak jaké jsou ty bezprostřední pocity, jak jsi rád, že jsi zpátky? Jo, je to super, jsem šťastný, že jsem se mohl s klukama podílet dneska na debitu a hlavně, že jsme to zvládli a vezeme 3 body domů. Jak moc tě potěšilo, že vlastně trenér dal hned důvěru od začátku a konzultovali jste to s tebou trenéři, jestli už jo nebo ještě ne? No, ani moc popravdě ne, já jako jsem čekal, že absolutu přípravu s klukama byla fakt intenzivní, takže už pro mě to bylo dost náročný, takže já jsem byl rád, že jsem to absolvoval. No a pak vlastně jsme měli tu pauzu, že jsme měli jednoho pozitivního, tak jsme hráli vlastně zápas mezi sebou, no a z ničeho nic vlastně jsem měl červeno-bílou do základu, takže jsem to spíš nečekal, ale tak spíš mě to potěšilo a nebránil jsem se tomu a šel jsem tam. Jak se cítíš, jak drží zdraví? Jo, tak zaklepu hlavně, cítím se dobře, ještě trošku cítím to soustředění, jako fakt to bylo náročný, ale spíš mám hlavně dobrý pocit jakoby z týmové hry, že nám to sedlo a že jsme byli efektivní. No. Pomohlo to i tobě osobně ten vývoj na tom hřišti, ten skvělý začátek, že asi ses do toho mohl lépe dostat? Jo, to rozhodně, tak přece jenom je to začátek, takže nevíte, jak se to vyvine, ale fakt jako ze mě to spadlo potom a byl jsem s klukama na hřišti a bylo to super. Jak zápas hodnotíš? Vítězství 6-0 a jak moc jste rádi po tom zápase, po takovém výsledku? Jo, je to skvělý, oni sami jsme to moc nečekali, přece jenom Budějky byli dobře připraveni, nás dobře nás presovali. Se Salzburgem hráli 2-0, což jako ukazuje, že 2-1, takže ukázalo, že jako kvalitu mají a fakt jediný, co tak bylo štěstí, že jsme byli efektivní a pak už jsme diktovali tempo hry, takže to bylo pro nás, pro tu psychiku lepší. Poslední otázka ve druhé půli, už jsi tam dostal do toho starého dobrého Gadžiho před kotlem, tak co takovýhle pocity, co ti to vnitřně dalo? No, asi úlevu hlavně všechno, protože vím ta cesta jako začátek toho, jak se to stalo a chtěl bych hrozně poděkovat všem lidem, co mi tady pomáhali, jak prostě vy tady, kluci fyzio, trenéři, kluci v kabině a bylo to jako dlouhý ta cesta, ale asi ta cesta spíš všechno sténou tu uvolnění a jsem šťastný, že můžu jít dál.